Tak kurz se mnou. Dobrý. Ne, já chci foukat. Tak jo. Hej, počkat. Ty tam mohla utéct, tady počkej. Je díra. No vím, ale já jsem si kou, ne? Ne. Kde? Tu je. A tu? Sigo máš tu. Ne, ten moc, Ne, zdržel, dobrý. A to druhá taky, ale honem, šup. Tak, tohle je Gary a to je Jerry. Můžeš já? Taky chci. To je slabý. To si ven celé. Pořádně. Ty blázno. Teď co, tady není skoro žádný nikotin, hoši, a takže... A to třeba prčkem. Ne, oni jak fouknou, oni mají slabší, silnější cigara. A opatrně, nesmíte jako utéct. No, to je... To je zabíjak. No, ocha už umírá. Toto je slabé. Myslíte, že bude blít? Že se moucha poblije? Jako do té ruky. Prosím se, kouzka. Ne, to je dobré, tak... Hele, ten Gary má výhodu. To je ona! No to je ona! Hej, moucha v mlze, ty vole. Fukaj! A pořádně. Ne, počkej, ona je teď dole, vydrž. Dívejte. Musíš to vzít do ruky. Položí dolů, položí dolů. A jak to dělá? Tak nech, Hany se to udělá, tu druhou. Normální polož na to. Počkej. Majinka! Mami? Je jo, tam? Jo, dělej. Nahoře. Super. Dobře. Počkej, dej to tady, já si zaznám. Počkej. Tak. Je plynová komora. A dýchá normálně. A vy si myslíte, že ona dýchá vzduch? A co asi dýchá? Jako vodu? Že by? Doufám, že to zasnímáte. A když ji necháte takhle, myslím, hodinku, dvě, tak cípne. Jo, to neře! Necháme ji tam. Ona se udusí. Říká, že cípne, ne. Říká, že se přisvětuje. Ježiš. Kdo vyhraje? Já jsem to chtěla kvůli tomu. Nechci kouřit. No, ale to je slabé asi. A já nekužím. Ježíš Maria, ale oni jsou v mlze. Když oni nevidí, kde mají plétat. To je dobře, na mě dýchají. Tohle bych doplnil. Musíme vystresovat. Ne, doplňovat, ale stresovat. To máte úplně slabůčky, tam nic není. To je jistě. 0-1. To je nic. My máme kolik tady? 10 minimálně. Jsme hovada. Co no, 0,8 nikotin a 10 dehydrované materiály. Hoši, ještě potřebuju dožít 80. A to dožijete. Co to žvatláš? Potřebuješ dožít natolik, abys ještě jako, abys vnoučata, pravnoučata pamatovali. Takže za 10 let nebudou pravnoučata? No to víš, že budou, ale ještě chceme, aby... Ale budou mít 5 let teprve, ještě do 90 aspoň. Jak to jsem na tom? A co budou pamatovat takovou starenku? Ty nikdy nebudeš stará, ty umřeš v chodu. Kde je druhá? Jo, tady je. Vůbec, se snaží, ty jsi nesmrtelná. No, snaž se. Dýchej. Hluboká. Vole, dýchej. Ne, on nikam dřív, já bych zase přijít. Ten mača. Tahej pořádně, kamo, tahej. Ty vole, ty seš chuj. Máš můj kapu. Bude vůl nebo je chuj, já jsem vám zmatek. Obojí jsem. On je vůl a chuj jsem se. Ona tam teď není vůbec. Jedna, dva, ano, ta jedna už začíná vypadat. A neutekla? Ne. Zaznám. Počkat. No ale už to nechce tam, to nezvedejte. Dobré, nechci tak. Ať vidí. Že si ma zatřepejte a dostanu mozkovou mrtvici. Nezvedejte to, když se z toho kuří. Tady je mucha. Tady, pojď se, tady je žlutá kapka. Vidíš? To je od koli a rumu. Alkohol a rum. A co, když je to sražený nikotín? Tak to by měla chcípnout co nejdřív. Jak je na tom? To je kofol a rum. Určitě. No tak z rumu taky může chcípnout, ne? Jo. Hele, ta jedna už umírá. Nezvedej to. Jo. Odám. Jerry! Už umřel? Už Jerry! Do hajzlu. No, ne, počkej, nechytám. Není. Není. Ona neví, co by. Klepejte. A co chceš? Ty jsi dokuřil už? Ne, no, ne, dole, ne. Dobrý, neutekla. To už nemá, no, tak jak by utekla, prosím tě. To chcipnu já, prosím tě. A já se nedožiju 70. No, no musíš, to máš za pár dnes, za pár týdnu. Za 10. Tak co, Jerry vole. Vyhrává zatím? Neříkej mi ty vole, babčo. Za 10 dní. Neříkej mi vole. Au, teď. Jak je na tom? Ne, spíkej tam hlavu, tam je zázna. A říkáme si vole, kamo. Otoč nohoz, Davey. Jdem prda ještě. Neklepej na ní, ona je ráda, že se drží. Už se tak drží. No tak právě. Už jenom na dvou nožičkách. Fakt si to doufám, že to chcípne, to by bylo krásné.
Teda ty jsi to. No tak, aby si bylo vidět, jak ten Niko ten škodlivý, o tom to by bylo krásné. Ano. Ona už se ale trápí, to jde vidět. To je vidět. Ještě by to chtělo jí tam poslat nějaký dýmec. Ne, už tam neposílej nic, ona je ráda, že je ráda. Ale tady to už můžu odkryt. Ne, já nevím. Ne, duzí. Ona už je mrtvá. Hej. Ne, dokud není na nožičkách a neklepe sebou, tak je živá. Jenomže my nic nevidíme. Je mrtvá. Fakt! První mrtvá. Ty vole, fakt. Ona už byla mrtvá předtím. Totálně vysuchla. Kantáre. Ona je vyschla úplně. Jsem říkala, že tahle přežije díl železa. Tak dávej na záznam. Kantáre, mucha. Mucha z nikotinu. Kaput. No, ty vole, ty jsem chyběl. Mucha z nikotinu, vole. Dobrý. Já mám tu druhého subjekta, Jerry. Nebo co je tohle? Hýbe se ještě. Co je tohle? Voda. Můžu se napít. Zazuch. Musela jsem záchvy. Spíš. A pojď se, jak se třepota. A, už. Už je dead. Ještě ne. Já na zemi spíš jenom. Dobrá, tak zkusím. Ona mi tam cvakla mojí cigáro. Ale moment, ona... Už je dead. Se? Ne. Ještě se hýbe. No, už je v kelu. Ta se ještě hýbe. Ona se ještě připáří. No, tak tam ještě kouří, no. Ty vole. Potáhni, babičku. Ne, půjde asi. To bys musel to... Fouknout spíš. A profouknete to? Se udusím já. To nejde profouknout, protože to je ona, cvaklé. Ona to se uniká navíc, to víte, ne? Se nevím, že to uniká, ona opatrně, to leze k tomu. Opatrně. Počkej! Šup, dobrý, super. Ne, nechy. Ne. No ano, ať lítá. Tak Gary to moc nedal, hele. Co Gary Jerry? To prostě. A Jerry, ale... Počkej, se hýbe, ale. Ne. Je možné. To má posmrtné. Je možné, ona už je mrtvá. Dívej, hele, už nemůže. A šla k spodu, nikotin. Už se nemůže ani vydrapat na... Oh! A pojďme. Dívej, musíš se dívat, jako musíš se sám dívat. Budeme mluvit další. Dívej, teď se snaží a teď se překotí, uvidíš. Jak je pes blbla, vidíš to, jak jde úplně šejí. Jo. Už jede. Nikotin versus smoky 2-0. A toto nevzdává, i tato nevzdává. To je asi mladší, víš co? No si jo. Třeba jenom z rána. Je to baba! Tak co, ne, tak co necháme vydýchat? Že bychom ji nechali vydýchat a zkusili na ní druhé kolo pokusu, jestli vydrží stejně dlouho. No, už nemáme cigára. Úplně. To jsou úplně nic. To je nic. No, já jim nedám. Ty bys tam musela pakl vydýchat, aby to chcíplo. Nech ji chcípnout, já si chci podívat a pak dobré. Už spadá, už nemůže. Fakt nikotin versus mochy. Vy zítra nekouříte? My zítra nemáme co kouřit. To je dobře. Zrachy. Aspoň nebudeme kouřit. Však když to zabije mouchu, tak co myslíš, že ty? Vykouříme mouchu. Ale co myslíš, že zabije? Ten nikotin? Nebo ten šok? Nebo... Dáme jí do toho. Ten dehet. Ale uvědomuješ si, víš, co se stane, když si dáš po dlouhé době doutník? Jak se ti roztočí hlava? No je super. No a to je to samé. Pravda. To je moucha, co není zvyklá na nikotin prostě. No pej se. Takže dostane takový. Dostane šok, jak když jsem začínala kouřit, tak to jsem vždycky měla úplně zábrat. Tohle by se mě ukazovat, jak je nikotin. Víš, na čem jsem začínal já? Na mentolkách. No a teď se spálí. No už není, to už není. Vlítla do toho popele. To se žere a dostane super schopnosti. Podívej se na ní. Super. A ta žije, že? Ty vole. Ta to ještě nevzdává. Se spálila asi. A už nemůže. Ej, ta se nevzdává, ta to prostě nevzdává. Ještě chytně tam, možná to je tím, že už, už leží, nějaký... dívej, leží. Ale ona už ležela třikrát. No, a teď leží už dlouho. Že by už... Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset! Nikotin versus mouchy 2-0! ještě se jíbe, ale... Nežíme. No už moc ne. Jasně. Ona uletěla! Tak to je mrcha. Tam je! Myslíš, že vydrží? Ona uletěla! To je mrcha. Myslíš, že vydrží? Počkej. Hele, hezka, on podle mě neuletí. Ona hrála knop. Spadla, dej ho vidět. Tady je, u mě. Ne, to není ona. A ona letá strašně. Tady je jich víc. Tam ta, co letěla do ne, tady je. Dobrý. Ale jo, no tam, tady je much. Ona hrála, že je knockout a potom uletěla. Ej, prohrála. Myslím, že jsme jí